Takže čaute lidi, vítejte u mého prvního videa. Doufám, že se vám bude líbit, jo. Můj nickname je Hacker, jo. Nebudu to zrvat, už jdu hrát. Půjdu si zahrát Blue Stadia 6 a půjdu si zahrát Moby Cubism a půjdu se snažit dostat co nejdál. Tak jo. Začínáme opičák. A zkusím se dostat na co největší level. Nice. Hodíme se tam tohle snajpíka. Máme na tady toho, ale to si šetřím na crossbow, protože si chci udělat crossbow mastera. Takže tak. Tím to zvládáme úplně bez problémů, takže nice. Čekaj, ty máš... Za mě lepší je ten horní, protože kvůli tomu mají mobu. Koláme se tady hrdí. We have ignition. Fire. No, rádi se tam bez přes kolo 40. To budu hodně rád, jako až moc rád. Pak tady dáme toho Nice. buď Wizarda, ale já potřebuju tapetička. Inženýra, to bych se mohl zkusit plejsnout. Protože se ho potřebuji vymaxovat na max. Takže tak. Dáme si sem banana farmu. Já se moc omlouvám, kdyby zvuk byl trochu horší. Teď už by mělo být lepší. Awesome. Tak si ještě, jo, bych chtěl dát nějaký upgrade. No. Olvění 27, 50 kg. Nice. To je bomba. Já vždycky jdu tou horní řadou, protože tam je přijde lepší než ta spodní. Záleží jako v čem, ale asi mi ta horní přijde lepší. Než ta spodní. No, teď potřebuji vyřešit peníze. A já se chvíli mob. No. Tak to počkat, tak to letní plány. Šlup. Jo, tak to asi úplně nepůjde. Nevadí. Tady hodíme mu tady ty dvě věcičky. Tobě uděláme sharpshootera a měli bychom to dát. Dáme jak nic. Zvukneme dlouho, ale chvíle přežil. Tak 5 sekund, no, bych řekl. Minimálně. Mám ani, no, možná díl. Tak 10, no, třeba. Sekund. No, možná 20. Kdo ví, ten to ví. Ale počkej, no, ale si dáme. Awesome. Jo, dali jsme to, nice, teď free play. Budu se snažit dostat na 100, ale nevím, že se mi to povede. Už to bude mít kolo 60, takže nice. VFP. Burn No it. tak, ten sám moc dlouho nevydržel, ale snažil se. Fire. Já nevím, jakou klávesu se spawnou, takže spawním přečáklo. COMG. Burn. No. Ještě trochu. Pojď, je tu round, je tu kolo 100. Pojď, kolám Phoenixe. Daj, pojďte, máš šanci. Vám věřím, vy ho dáte.
dáte ho. Dejte Míša Maxu. Dát to. Pojď. Jo, je tam kolostol. Nice. Já jsem spawnu pár kamarádů, který budou mít krásně takhle za úkol se jich zbavit. No, budu se jich snažit zbavit co nejrychleji. Jako nevím, jak se toho rychle zbavíme, ale doufám co nejrychleji, už jsme se toho zbavili. Tam si horní jednu, ať to. No, to má skoro už 100k. A i Phoenix musím povolat. Tak to já zkusím rychle udělat, že nakoupím Archmage, sorry, tady ty mám tísky. Phoenixové. Pojďte, ne. Phoenixové. Ne. Ale dobré, kolo 104, no fakt věc se nebudu dávat. Kolo 104, ale dobrý. Tak jo, já doufám, že se vám tohle moje první video líbilo. A uvidíme se u dalšího, takže čau. Jo, a ještě jsem vám něco zapomněl říct, že nějaký, jak to je z kolo toho 45 až do kola 60 a do 100, tak to jsem jenom proskipoval, aby to tak dlouho netrvalo. Jo, a dejte like a odběr a čau.